Dámy a pánové, dobrý den. Vítám všechny zde přítomné, ale i posluchače na onlineu. Jsme se rozhodli, jak Bára předestřela, tuto akci udělat i z důvodu těch, že nám chybí podobná vizuální stopa v médiích o těchto tématech a tak, jak máme zkušenost s protikorupční akademií, kterou jsme v době předcovidové často realizovali, tak víme, že dnešní studenti se raději dívají, než čtou, což je možná i k tomu objemu, co všechno musí nasávat dneska logické. A proto jsme se rozhodli udělat tuto konferenci, která má i ten efekt toho, že ty nahrané přednášky budou na té webové stránce do budoucna viset a my je budeme používat i během té naší protikorupční akademie. Takže děkuji tímto všem jak spolupořádajícím, tak i řečníkům, že byli ochotni toto akceptovat a uvidíme zda i realizovat. Můj úkol je v tuhle chvíli ještě dvojí. Já samozřejmě zde chci uvést celou tu problematiku a trošku říct ten pohled, možná nadhled na korupci, tak, aby jsme věděli, proč tady jsme. My tady nebudeme řešit konkrétní kauzy, ačkoliv já se možná v té své přednášce trochu v historii k některým vrátím, ale chtěli bychom hovořit o korupci jako o širokém problému společenském. Chtěli bychom se na ní dívat z x pohledů, to znamená nejenom to, jakým způsobem je možné na korupci reagovat z pohledu nějakých restrikcí nebo vládních opatření, k tomu bude ten zítřejší úterní den ještě lepší, ale chtěli bychom hovořit o tom, zda korupce není pouze nějakým důsledkem toho, co se v té společnosti děje a kdo vlastně je tou elitou, která dneska tady udává tón, jak ke korupci, jak se na korupci dívat, případně jak na ní reagovat. Takže všechny tyto otázky by se měly dneska i v následujících dnech zde probírat. A nyní mi dovolte můj vstup, který, jak jsem řekl, by měl být zároveň shrnující, ale zároveň i trochu historickým exkurzem do toho, jakým způsobem se ta korupce u nás vyvíjela a kde je v současné době. Tak, dalším pohledem, kterým dnes bychom se měli věnovat a který bude následně vypracován nebo zpracován lépe v tom pátečním dni, je i pohled biznisu na korupci. My jsme se snažili zcela cíleně propojit s Vysokou školou ekonomickou, protože považujeme tuto školu za důležitou v tom, jakým způsobem jsou budoucí studenti ekonomie u nás na toto připravování, jakým způsobem vůbec se vnímá korupce už u studentů, protože cítíme, že tam je zakopán pes a i proto jsme chtěli tuto spolupráci udělat. Jedním z témat, které zde budou rezonovat i během toho dnešního dne, je, jakým způsobem korupce hraje roli v dnešním socioekonomickém prostředí toho globálního charakteru, to znamená jedním z témat, které zde budeme probírat, bude i to, nakolik ta dnešní globalizovaná společnost souvisí s korupcí toho nejvyššího nadnárodního nebo té nadnárodní úrovni. A to bude další takové téma, které by stálo za to, aby jsme zde nějakým způsobem otevřeli. Dovolte mi napřed trochu metodologicky i zarámcovat to, jaké termíny zde budeme používat. Samozřejmě slovo korupce, k tomu určitě, ale Václav Němec pohovoří lépe než já, pochází ze známého slova korumpere, to znamená, je to něco, co se kazí, něco, co se ohybá, kam nemá, a zároveň je to nějaký zlom, který přichází v určité vývoji každé společnosti. A při každé této změně paradigmatické nebo sociální nebo i některých dalších dochází k tomu, že se vlastně vyprazdňuje to, co, na čem ten stát stál, a to jak i nějaká administrativa a nějaké vazby
které samozřejmě pro nás, kteří se věnují korupci, jsou ty nejdůležitější, tak i dochází nějakému odstranění nebo ztrátě nějaké ideologie, která naplňuje vlastně to, jak se k té korupci lidé staví. My jsme byli zvyklí vlastně už z dob komunismu, že se přistupovali k korupci tak, to je to známé české přísloví, kdo nekrade, okrádá svoji rodinu. A tam vidíme zakopaný pes nebo meritum věci hlavního problému korupce, to znamená, jak k té korupci přistupuje daná společnost. Česká republika je v mnohé specifická, a to i k přístupu k autoritám, samozřejmě díky době habsburské a následně fašistické a komunistické se ohýbá i morálka národa jako takového a přistupuje se k těmto věcem trochu jinak, a to je ten hlavní problém, který my se snažíme i nějakým způsobem změnit. Avšak víme, že ve chvíli, kdy dochází ke změně nějaké legislativy na takto významné úrovni, tak trvá řadu let, než se vůbec změní i ten mindset obyvatelstva. A znova opakuju, že to důležité je u mladých lidí, i proto jsme tady dnes, aby se dozvěděli některé další věci, které s korupcí souvislí, a pohledy, které doposud nebyly na korupci zaznamenány. Dovolte mi, abych se vrátil do roku 89, možná ještě trochu před ním, kdy zde začaly vznikat určité vládní nebo elitní ekonomické skupiny, které dnes považujeme za hlavní příčinu toho, co se v naší zemi děje. Já se pokusím na krátkém takovém historickém exkurzu ukázat, kde se tyto skupiny vzaly, a pokusím se skrze takový krátký historický exkurz ukázat, že tyto skupiny ovlivňovaly i ty hlavní kauzy, které se tady v této zemi děly a do dnešní doby dějou. A pokusím se ukázat na vývoji té korupce, že plně souvisí právě s tím, jakým způsobem je stát řízen, a ukážeme si i některé příklady toho, jak toho bylo zneužito. Je důležité si uvědomit, že ta transformace, tak jak jsem o ní hovořil v krátkosti na začátku, byla samozřejmě neřízená. Existovalo zde x skupin už před rokem 89, kteří nebyli spokojeni s tou vládnoucí garniturou, a to buď z pozice přímého disentu, anebo z pozice nějaké vnitřní reformující síly uvnitř komunistické strany. A stalo se to, že po listopadu 89 se zhroutil ten systém celý, s čímž pravděpodobně ne všichni úplně, nebo ne všichni očekávali. A vznikly tady určité skupiny, já v tuhle chvíli jich identifikuju 4 nebo 5, podle různého typu členění, které vlastně získaly tady ekonomickou a následně i politickou moc. A dodneska je vidíme ve vazbách na jednotlivé korupční kauzy, které se zde děly, a i v přímé souvislosti s ovlivňováním politiky a politických stran, což si ukážeme, a rád bych tím i ukončil moji potom přednášku, že v podstatě, jestli je někde zakopán pes, tak je to ve financování politických stran, kdy ta rovnost hlasu nás všech občanů, to znamená toho, co jsme získali v tom roce 89, to znamená občanství, kdy poprvé nejsme součástí nějakého statusu, ale přikláníme se nebo souhlasíme s nějakou novou společenskou smlouvou, která tady přichází, tak toto jsou věci, které zcela zásadně ovlivnily už tehdy formování naší demokracie, a dnes po 30 letech se ukazují ty problémy jako vyvrcholení všech těchto aktivit, těchto lidí. I proto vývoj té korupce směřuje dneska do jiných rozměrů než do původních úplatků a malých domů, tak jak jsme byli zvyklí ještě v 90. letech. Po roce 89 zde dochází k plánu, jakým způsobem transformovat ekonomiku u nás.
těch názorů teoretických bylo několik. Známe příklady rychlé, pomalé privatizace, příkladů toho, jakým způsobem do toho vstupovali lidé jako Jan Švejnár, ale samozřejmě i skupiny okolo prognostického ústavu a okolo Václava Klause, který v podstatě řídil tu transformaci a přes ty původní návrhy intelektuálů nebo ekonomů ohnuli trochu tu cestu někam jinam a ty výsledky vidíme do dneška. Co víme je, že v zemi byl absolutní nedostatek kapitálu, což bylo taky jedno z řešení a jedním z důvodů Švejnárovy cesty k tomu, aby ta privatizace byla pomalejší, aby lidé nabili napřed ten kapitál a pak ho byli schopni použít ke koupi státních podniků. Ta cesta se urychlila, dnes se samozřejmě hovoří o tom, že to bylo cílené, protože těch skupin, kteří tady byli schopni ten kapitál nějakým způsobem využít, právě moc nebylo a ukazuje se, že z největší pravděpodobnosti něco v tom bylo. Nyní bych rád identifikoval ty skupiny podle toho, jakým způsobem vstupovali do té transformace a do té privatizace. A následně bych na jednotlivých kauzách chtěl ukázat tu propojenost. První významná skupina, překvapivě, která se věnovala nebo která měla největší impact zejména v malé privatizaci, tak byla skupina pražských veksláků a překupníků. Nezní to moc akademicky, ale bohužel to byla velmi výrazná skupina, která spolupracovala už před rokem 89 s tajnou službou a zajišťovala v podstatě veškerý dovoz zahraničního zboží sem. Tato skupina nabyla významných finančních prostředků, které dosahovaly částek v jednotkách, někdy i desítkách milionů korun, což samozřejmě v tehdejší době bylo něco zcela významného. A tito lidé, kteří byli držitelem toho kapitálu, byli využívaní právě skupinami, které věděli, jakým způsobem ta privatizace funguje k tomu, aby používali tyto peníze. Z této skupiny se samozřejmě etablovali lidé jako František Mrázek nebo Ivo Rittig, řada dalších, kteří následně se schovali do různých politických stran. My uvidíme, že ty dvě hlavní strany, které akomovaly tyto osoby z minulého režimu, tak byla na jedné straně ODS a na druhé straně ČSSD. A vidíme, že tato dualita je patrná v podstatě až do dnešních dob. Samozřejmě, že k určitým modifikacím tam docházelo a i si ukážeme příklady toho, kdy vznikaly nové politické strany, které měly bojovat proti korupci, ale byly využity právě, respektive zneužity k tomu tématu a nakonec se to dostalo někam jinam. To znamená, to je ta první skupina. Druhá skupina jsou komunisté, členové komunistické strany, které dělím ještě na ty staré komunisty a potom ty modernisty. Staří komunisté byli ti, kteří ustáli 68., kteří v rámci normalizace upevňovali své vazby a v rámci 80. let odpadali kvůli své neschopnosti držet krok s tou modernistickou částí KSČ. Ačkoliv tu skupinu dávám do jednoho, tak je důležité to členění mezi ty staré a ty modernistické, protože vidíme, že právě ta modernistická část se dostala na ten pravicový etalon skrze Občanskou demokratickou stranu a ty staří komunisté zůstávají v ČSSD a skrze ČSSD posilují poté, co ODS odchází z vlády během kauzy financování ODS, ke které se dostanu snad také. V rámci té modernistické části komunistické strany je třeba si uvědomit, že mezi ně patří zejména prognostický ústav, který byl založen přímo šéfem KGB k tomu, aby nějakým způsobem tady vznikala nová ekonomická i politická elita.
Byla to reakce na neschopnost právě té staré komunistické strany pod vedením Jakeše a Husáka nějakým způsobem reagovat na to, co se tady děje, včetně reakci na první spuštěnou perestrojku a podobné další věci. To znamená, tato část modernistické KSČ byla podporována přímo z Ruska a ukazuje se, že ty vazby tam existovaly a existují z největší pravděpodobností do dneška. K té modernistické části asi by bylo zbytečné se dostávat do nějakých dalších konotací. Na druhou stranu je důležité si uvědomit jména jako Štrougal, Adamec, Čalfa, Štěpán, ale i Walter Komárek a další, kteří nějakým způsobem všichni v té následující době hráli velmi výraznou roli v té ekonomické transformaci. Jako druhou, respektive třetí skupinu považuji a samostatně vytahuji Socialistický svaz mládeže, takzvaný SSM, což byla skupina lidí, kteří byli součástí té modernistické KSČ s největší pravděpodobností. Na druhou stranu tam byli mladí lidé, kteří měli určité ambice. A to důležité na SSM bylo to, že spravoval obrovský majetek, který byl následně rozkraden do posledního halíře a ty peníze byly použity k dalším projektům, které nějakým způsobem pokřivily nebo ohnuly tu demokracii u nás. Tak, teď se dostávám k té nejdůležitější skupině, kterou považuji za zcela zásadní při transformaci naší zemi a při těch ekonomických změnách a vzniku velkých dnes už nadnárodních firem, které zcela zásadním způsobem ovlivňují situaci u nás. A to jsou takzvané podniky zahraničního obchodu. V krátkosti, kdo netuší, podniky zahraničního obchodu byly v podstatě státním orgánem nebo institucí, která dohlížela nad exportem a importem, zejména na západ, ale i samozřejmě do východního bloku. Tito lidé byli vysíláni do zahraničí, byli prověřováni plně jak státní bezpečností, tak i kádrovými odděleními komunistické strany. A byla to v podstatě budoucí komunistická elita, která znala to, jakým způsobem funguje například akciový trh a podobné další věci, což u nás nikdo tehdy neznal. A tyto skupiny se připravovaly na ty změny už řadu měsíců, možná i let před listopadem 89. A nějakým způsobem se jim podařilo buď skrze finanční prostředky těchto podniků, anebo skrze podporu jak té první skupiny, tak i do budoucna bank k tomu, aby privatizovali ten nejdůležitější majetek u nás a vznikly na tom ty skupiny, o kterých tady budu mluvit. Je třeba si teda uvědomit, že mezi podniky zahraničního obchodu patřil jak původní národní podnik československé energetické závody, ze kterého se nějakým způsobem etabloval ČES, což je v podstatě dneska podobně silná, možná nejsilnější skupina u nás, která ovlivňuje leckteré politické dění. Ale patřily k tomu i podniky, jako byl Moto Invest, kde započal svoji kariéru Pavel Tykač, Dean Stl, ale i Aleš Tříska, což byl bratr autora kuponové privatizace Dušana Třísky, ale i další lidé, jako byl Svatopluk Potáč, bývalý předseda Státní banky Československé a další. Samozřejmě nesmírně důležitá, v tuhle chvíli nejdůležitější skupina PPF vznikla na základech podniku zahraničního obchodu Stroimport, kde pracoval Petr Kellner, a těch podniků je samozřejmě celá řada dalších a to propojení je tam evidentní. Zmíním v tuto chvíli pouze bodově, vrátím se k tomu zpátky. Další podnik zahraničního obchodu byl Petrimex, což byl podnik na obchodování s chemií a jeho hlavním představitelem Andrej Babiš v podstatě dnes je vyvrcholením celé této evoluce korupce u nás. Tak,
Teď jsem identifikoval teda těch základních pět skupin, které já považuji za ty, které se etablovaly už vlastně okolo toho roku 89 a dnes zde hrají zcela zásadní roli. A nyní se pokusím trochu na jednotlivých kauzách ve vývoji v těch 90. letech ukázat to propojení. Začal bych kauzou Sachargate, která je pro nás velmi důležitá, možná ne tolik ekonomickým významem, ale tím, že tehdejší ministr vnitra vlastně vytáhnul ze svazku STB tehdejší ústavní činitelé a další lidé. My jsme se dnes nebo v posledních měsících dozvěděli, že nejenom ústavní činitelé, ale i celá vlastně vojenská rozvědka a kontrarozvědka byla vytažena tehdy z těchto seznamů. To znamená, že lustrační zákon, který měl zamezit vstupu těmto lidem do politiky, tak v podstatě těm nejdůležitějším to právě umožnil a ještě legitimizoval tím, že v podstatě mohli tvrdit, že lustrační zákon na ně neplatí. Staly se tady dvě věci podobné, jako je Sachargate, to znamená vyčlenění těchto lidí, ale pak ještě byla druhá aktivita bývalého ministra spravedlnosti, který v podstatě povolil a dodnes se tím zabýváme aktivní činnost komunistických soudců a prokurátorů v české justici. A tak, jak se k nám dostávají, jakým způsobem třeba my v nadačním fondu řešíme některé kauzy, tak vidíme, že tyto soudci a bývalí prokurátoři opravdu nějakým způsobem ovlivňují i tu justici u nás, což, jak si povíme, v bloku o veřejné správě je jedna z nejzásadnějších problémů nebo věcí, které ohrožují tu samotnou demokracii u nás. To znamená, tyhle dvě kauzy nějakým způsobem ovlivnily to, jakým způsobem bude fungovat ten systém nebo ta struktura, a dnes se s tím nějakým způsobem nebyli jsme schopni tuto věc vyřešit. Tak, další věc, která už je, nebo další kauza, která už je zcela konkrétní a možná si na ně někteří z vás vzpomínají, je kauza lehkých topných olejů. Zde bych chtěl poukázat jenom v krátkosti na dvě věci. První věc je, že je to kauza, která se týká energetiky. Energetika právě, tak jak jsem předeslal, z transformující se československých energetických závodů, je ten největší problém, který zde je po celou tu dobu. My vidíme, že energetika je to hlavní téma, který zajímá Rusko, je to boj o zdroje, o suroviny, který má nadnárodní charakter, a vidíme, že jednotlivé, jestli se v 90. a na začátku tisíciletí děly zásadní věci, tak všechny souvisely s energetikou. To znamená, krásným příkladem je voda v České republice, ale i politika těžby hnědého uhlí a samozřejmě jaderná energetika to celé završuje. LTO tedy byl podvod s daněmi na lehkých tepných olejích. S největší pravděpodobností to sloužilo celé k financování politických stran. A i na základě těchto peněz vznikaly různé konta v zahraničí, které pro mnohé strany způsobily velké problémy do budoucna. Další kauzu, kterou bych chtěl zmínit a která právě souvisí s tím členěním do těch pěti skupin, o kterých jsem mluvil na začátku, je kauza Wallis, kauza Kožený, kauza Harvardské fondy. Vidíme, že zde došlo k sofistikovanému okradení pomalu celého národa. Vznik této myšlenky paradoxně nebyl někde na Václaváku, ale na ministerstvu privatizace a financí. A byly to právě ty původní struktury, které po té revoluci tady chyběly, ta prázdná administrativa, která nějakým způsobem toto nastavovala. Viktor Kožený byl zaměstnancem ministerstva financí a tak dále a tak dále. Takže tady nějakým způsobem se začalo něco měnit a lidé vlastně poprvé po té, co byla zveřejněna tato kauza, zjistili, že to, co se říká v televizi, nemusí být pravda, a začalo se měnit právě ten pohled české společnosti na to, jakým způsobem se v médiích třeba politici prezentují. Bohužel se to úplně nedotáhlo asi do konce a
Jestli potom něco zůstalo, tak spíš nějaká nechuť lidí, než nějaký pocit zadosti učení. Teď se trochu delším krokem dostanu až k roku 1997 a k financování politických stran. Chci na této kauze ukázat to, že už tehdy vlastně v těch polovině 90. let docházelo k velkému ovlivňování těch politických stran. A jestli někdy, tak v této době je to zřetelné právě na Občanské demokratické straně, ale i na postoji například Václava Klause k Rusku a k dalším zemím, kdy se zde začalo něco měnit a toto financování politických stran se ukázalo jako efektivní způsob, jak korumpovat tu zemi na té nejvyšší úrovni. To znamená, zde je první takový zásadní krok, kdy došlo k vývoji té evoluce od úplatků typu známá kauza Petra Pitharta a s bankou Agrobankou, kdy šlo o jednotky milionů korun například. To znamená, tato dnes už bagatelní korupce byla navýšena tím, že dochází k ovlivňování politických stran jako celků a v podstatě kupování si těch stran. Ten vývoj následně, to si povíme dál, což byl příklad Věcí veřejných a dalších, šel dál, kdy nedocházelo pouze k ovlivňování těch politických stran, ale v podstatě k zakládání nových To znamená, ten vývoj směřuje k tomu, že vlastně dochází k pohlcování celých těch institucí a ten stát je pohlcován tímto soukromým sektorem, jehož finanční kapitál vznikl právě už na po revoluci, po roce 89. Tak, dalším stěžení kauzou, která je důležitá pro korupci nebo pro chápání korupce v České republice, je opoziční smlouva. Opoziční smlouva je dodnes chápána jako jeden z největších podvodů na voličích. Na druhou stranu představa lidí, kteří za ní stáli, a to jak na straně ČSSD, tak zejména na straně konzervativně liberální Občanské demokratické strany, byla úplně jiná. Ta představa byla, že nějakým způsobem se domluví ta opozice k tomu, aby mohla vládnout, a když z toho budou nějaké negativní efekty, tak to nevadí. A tady narážíme na to, co jsem trochu zmiňoval na začátku, že ten pohled lidí na tu korupci, zejména z té části konzervativně liberální, tehdejší, byla o tom, že v podstatě krátce může a akorát se na to nesmí přijít. A to je věc, která v nás zůstává a bohužel se z ní udělala ta chybějící ideologie, která tady padla komunismem, a ta nová ideologie přichází právě s tímto a nějakých 20 let nás to tady brzdí k tomu, aby jsme i s korupcí, i s tou demokracií u nás něco udělali. To znamená mylné chápání hájkovského liberalismu z úst některých našich představitelů. Opoziční smlouva způsobila to, že v podstatě padla veškerá kontrola, veškeré kontrolní mechanismy země byly pohlceny a nastává zde další takový efekt, který je novinkou, a to je právě to, že vedle ovlivňování těch politických stran dochází k umisťování svých lidí do těchto kontrolních mechanismů, které ještě předtím byly vytaženy z té státní správy, aby byly jakoby nezávislé. To znamená, že začínají vznikat instituce, jako je NKÚ, jako jsou ombudsman a tak dále, a tak dále. Tyto instituce mají být nezávislé k tomu, aby právě kontrolovaly tu vládu, ale ve chvíli, kdy jsou do ní dáváni staří politici meritorně, tak samozřejmě se to ohýbá a navíc ještě získává někdo glejt na to, že je něco v pořádku, což tak úplně není. To znamená, že instituce, které mají chránit i bezpečnost země, mají udělovat prověrky a tak dále, začínají být infiltrovány těmito lidmi.
Tak, to je důležité na opoziční smlouvě. Samozřejmě těch konotací je tam spousta, ale k tomu prostor asi nemáme. Tak, další kauza, kterou bych chtěl zmínit, je rok 2005. Teď se dostáváme vlastně už do doby vlády ČSSD, která si mnohem nezadala s tou vládou předešlou, předcházející. Kauza bytu premiéra Stanislava Grosse ukázala to, že tato hydra, nebo jakým způsobem nazvat tyto skupiny, byla schopná se dostat už i na ty nejvyšší pozice a získat v podstatě v těch politických stranách zcela zásadní a rozhodující roli. Kauza bytu Stanislava Grosse je i důležitá v tom, že se začaly otvírat i jednotlivé skupiny uvnitř sociální demokracie, které mezi sebou nějakým způsobem vládly, což mimochodem je podobná situace jako v tehdejší ODS před tím pádem, kdy i tady například v Praze se hovořilo až o nějakých 14 skupinách, které Občanskou demokratickou stranu nějakým způsobem ovládají, a ukázalo se to stejným způsobem i v sociální demokracii, kdy jedna třeba z těch skupin, která nějakým zásadním způsobem ovlivňovala chod v sociální demokracii, tak byla skupina okolo Jaroslava Faltýnka, respektive Andreje Babiše, což se ukázalo, jako, nebo dnes ukazuje, v té poslední části budu hovořit o tomto, že to je ta věc, která je nejvíce problematická, protože Andrej Babiš není nějaký novotvar, ale Andrej Babiš je v podstatě jeden z těch, kteří sestoupili dolů do politiky, protože už se na to nemohli dívat, že to není podle nich, a začali to řešit sami. To znamená, na této kauze chci ukázat to, že rozhodně tady není nějaká vládnoucí skupina, která tady něco řeší, ale vždycky je někdo nad tím ještě, který ovlivňuje chod té politické strany. A já tvrdím, že se etablovali z jedné z těch pěti skupin, o kterých jsem mluvil na začátku. Tak, to byla kauza Grossův byt. Dál bych rád hovořil o kauze Kubiceho zprávy. Kauza Kubiceho zprávy, pro připomenutí, byla zpráva policejního důstojníka, který hovořil o prorůstání právě politiky do prorůstání ekonomiky a ekonomických subjektů do politiky. A na základě toho vlastně padla tehdy vláda. Chtěl bych na tom ukázat to, že to byl další nástroj toho, jakým způsobem se ovlivňují tyto věci. Ty informace, které byly v Kubiceho zprávě, jsou výrazné části materiály získané tajnými službami pravděpodobně. To znamená, dochází zde zneužívání i takto důležitých kontrolních orgánů, jako jsou tajné služby a další, což se ukazuje i v dnešní době jako zcela zásadní problém. Vzpomeňme na zcela zásadní střet dnešní bezpečnostní informační služby a prezidenta republiky. Tak, další kauzou, o které bych chtěl hovořit, je kauza Opencard. Kauza Opencard rezonovala nejvíce v roce 2006. Je to projekt magistrátu hlavního města, který měl zajistit cestování tady hromadnou dopravou. Ukazuje se na této kauze několik zajímavých věcí. Jedna z nich bylo, že vyvrcholil vlastně spor mezi tehdejším šíbrem pražským Romanem Janouškem a primátorem Bémem. Ukázala se nějaká rozpolcenost i uvnitř tady Prahy. A ta kauza způsobila to, že, nebo ta zajímavost na ní je to, že ti, kteří za tuto kauzu mohli, měli tu odvahu to hodit na ty, kteří přišli za nimi. A věc, která je zde legislativně nevyřešená, je to jedna z věcí, která nás trápí, je právě to, jakým způsobem zajistit to, že smluvní vztahy, které někdo nějakým způsobem na řadu let dopředu zasmluvní, jsou natolik problematické,
a natolik zavazující, že s nimi nejde dělat ani tou generací následnou, to znamená ani po změnách během voleb a podobných dalších věcí. Tahle kauza je podobná v tomto kauze solárních panelů u nás nebo solární energetiky, což je z mého pohledu jedna z nejotřesnějších zlodějin, která tady byla u nás udělaná z toho důvodu, že byla legislativně potvrzená nebo zakryta. A v podstatě právo v tuhle tu chvíli dává nárok na nějakou nespravedlnost. A je to téma samo o sobě, který možná otevřeme v nějakých dalších blocích. Takže to je nějaký nový modus operandi, který tady nebyl a se kterým se budeme muset nějakým způsobem, kolik se mu budeme muset věnovat, protože to souvisí s arbitrážemi, známe příklad kauzy Diag Human a tak dále, kdy z eráru se nějakým způsobem řeší problémy, které způsobil někdo jiný. Tak, mám 5 minut. Já opomenu tu teoretickou část a ještě se vrátím, nebo ještě budu pokračovat v těch kauzách. V roce 2009 slavná to toskánská kauza. Tady vlastně poprvé došlo k nějakému veřejnému označení některých systémů, jakým způsobem to chodí. A poprvé vlastně tady došlo k této kauze, to je mimořádně zajímavé, propojení těch dvou vlastně skupin, které mají nebo na oko navenek spolu soupeří, to znamená jak té části ČSSD, tak té části ODS, kdy se scházejí vlastně všichni jako největší přátelé někde v Toskánsku. A tady se ukazuje to, že dochází právě propojení těch původních skupin, kteří se nějakým způsobem i potom 89. přetlačovali v rámci těch skupin, o kterých jsem mluvil. A ukazuje se, že není problém, aby se ideologicky spojili jak pravicoví, tak levicoví politici a ti lidé za nimi. Takže to je v krátkosti kauza Toskánsko. Další věc, kterou bych tady zmínil, ale jenom okrajově, je kauza plzeňských práv. Znova nechávám tohle téma na čtvrtek, ale je třeba zde říct, že i zde došlo k zcela zásadnímu ohnutí těch pravidel zneužívání té moci a že ta korupce může mít i rozměr toho, že za nějakou činnost dostanete vědecký titul, což je samozřejmě problematické. Tak. Pak tady mám kauzu ROP Severozápad, největší to kauza s evropskými dotacemi u nás. Této kauze není zajímavé jenom to, jaký objem peněz zde byl rozkraden, ale jakým způsobem to bylo připravováno. Je třeba si uvědomit, že tato zlodějina byla připravována ještě předtím, než vůbec vznikl ten program samotný, než vůbec vznikl nějaký regionální operační program, to znamená ty místní šíbři, kteří opět byli etablováni z té části Vexlácké, tak připravili kompletně tu strukturu fungování toho úřadu i toho programu podle sebe, aby už dopředu věděli, jakým způsobem ty peníze budou očerpávat. Ty šíbři pronajali této státní instituci, agentury, vlastní dům, ve kterém se to ještě odehrávalo a těch věcí se tam stálo neskutečně. Co tam bylo důležité, je, že tam bylo propojení i na justici, i na policii, takže bylo to chráněné od začátku. A jestli tak Ústí nad Labem dodnes jedno z nejproblematičtějších míst u nás nebo oblastí pro korupci. Tak, rok 2013 a vyvrcholení v podstatě celé privatizaci České republiky skrze amnestii Václava Klause. To je na vlastní konferenci, jakým způsobem to bylo děláno a že se vlastně vůbec nic nestalo, ale ta odvaha těchto lidí přikrýt, zakrýt tu činnost, kterou tady dělali legislativním nebo legálním prostředkem je bezbřehá. Mám tady kauzu Jany Naďové, to je další věc, která je takovým novým modus operandi pro korupci v České republice.
kdy se v podstatě přes ženu nebo přes blízkého spolupracovníka významného ústavního činitele ovlivňuje jeho chování nebo jeho činnost. Tady to bylo děláno flagrantně, bylo to pro ostudu za kabelky, ale chci na tom poukázat to, kdy bývá, jako, nebo předtím by bylo nepředstavitelné, aby sekretářka premiéra ovládala celou jednu tajnou službu a nikdo nedělal vědu, proto to tady zmiňuji. Tak, to vyústění celé té hydry je v tuhle chvíli na úrovni korupce, o které hovoříme jako o takzvané pohlcení státu, neboli anglicky state capture. To znamená ten vývoj od těch úplatků po ovlivňování politických stran, po zakládání vlastních politických stran, po legislativní zneužívání ke korupci, to znamená krytí legislativou korupčního jednání, vrcholí v dnešních dnech pohlcování celých státních institucí a celých oblastí, zejména co se týká energetiky u nás. A příklad střetu zájmu Andreje Babiše je zcela unikátní nejenom evropským, ale možná i celosvětovým rozměrem. My jsme prokázali ve svých analýzách, zejména co se týká dotací evropských na státním zemědělským intervenčním fondu, že Andrej Babiš v podstatě ovládá spolu s ministrem Tomanem, což je ta klika těch starokomunistů. Dochází k propojování těch skupin, o kterých jsem mluvil na začátku, a v podstatě není ani šance, jakým způsobem z toho vyjít, možná ani skrze volby, protože je to celé pokryté jak legislativou, tak i nějakým tlakem na Evropskou unii, která se snaží takové věci eliminovat. Tak, dovolte mi, abych to ukončil právě apelací. Jestli máme nějakým způsobem do toho vstupovat, tak samozřejmě my jako Nadační fond proti korupci jsme tady proto, aby jsme pomáhali řešit ty jednotlivé kauzy, ale kapacitě samozřejmě nestačíme na ty největší věci, které se tak jako dotýkáme, ale bez podpory vyšetřovatelů takovou věc dohromady nedáme. Proto bych ukončil mé vystoupení apelací, že právě teď je tady doba, kdy my tady dáváme dohromady novou společenskou smlouvu a hledáme ty, kteří nás budou reprezentovat nějakým způsobem v těch nadcházejících 4 letech. A jestli je bohužel něco pravda, tak že jestli máme nějakou reálnou sílu, tak je to během voleb a pak už je to mnohem, mnohem těžší. To znamená, uzavírám to tím, že pro nás je mnohem větší důležitost ve změně toho myšlení, toho mindsetu, než v těch konkrétních kauzách, a rádi bychom v tom pokračovali. Děkuji vám. Jsem případně připraven na nějaké otázky. Máme.